Agiberia Sun. Ty vole, kamerama, nesnaž se. Je to fruity mixing jelly. Máme tu... Jak to jíš? Je to zpevňující látka chlonč. Ale skipni, to nikoho nezajímá. Kdo se ptal na tvůj názor? Máme tu bublinky. Velice lahodně to vypadá. Dobrá. Vypadá to tady velmi lahodně, no. Hej, a ještě je to něco přímo bombastické jako v Afghánistánu. Teče ti do bod. Ty vole, asi se to moc dlouho otřepal. Ne, to je tak to. To je normální. Bacha, to teče. To jsou přírodní látky. Nevíš, že ti to ještě vypadlo na zem, ne? Ty vole. So good. Jo, to je vážná dobrý. To je dobrý, kámo. Nechceš taky pampouš? Tohle je na hovno. To jsem mohl slyšet, než tvoje máma. Ale to věř. Jo, to je pořádný kus. Minulý díl byl dost kontroverzní. To věř, minulý díl byl dost kontroverzní. Já jsem Tak to tím jenom jako vy to a nežer tu sušenku k tomu, jenom to tam má jakože... Že máš je... Ale můžete se podívat. Ne. Alexí. To nejde s ní. Takže jak hodnotíte tento lahodný pokrm? Jak hodnotíte tento lahodný pokrm? Asi moje. A dá se ještě obal na něco jiného využít? Jo. Ej jo. Tak jak hodnotíte tento lahodný pokrm? Vyrobený v Číně? Co? Nečekaně. Ale hovno. To je jedno. Tyhle zvuky ne. Hele, chuť je dobrá. Ovoce je špatné. Díkej. Oh. Musí to pořádně zmáčkat. Kameramane. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což jí nikterak nebrání zůstat veskrze lidskou.